Jestli dovolíte, já bych tuhle písničku hrozně rád věnoval všem kamarádům, všem muzikantům, který prostě poslední dobou nějak odcházejí a mně to přijde, že je to krutý a nespravedlivý, že se kácí zrovna v tomhle lese, takže ať už to byl Standa Hranický, zpěvák Citronu, ať už to byl Milan Peroutka, ať už to byl Pavel Bobek, prostě těch lidí je strašně moc, můžu jmenovat Jeffa Hanemana, kytaristu Slayer, prostě přijde mi blbý, že lidi, který jsem si vždycky vážil, nebo který jsem měl jako kamarády, tak prostě, že nějak nás opouštějí a ty parchanti tady zůstávají pořád. Já doufám, že se třeba to změní, že to procento se otočí. A když to srovnám s tím, kolik za poslední dobu zemřelo politiků v Čechách a kolik zemřelo muzikantů, tak mi to přijde strašně nespravedlivý. Opravdu nespravedlivý. Tak já doufám, že tohle se změní. Jinak, chtěl jsem poděkovat, že jste přišli, doufám, že jsme vás trošku pobavili. Chtěl jsem vám popřát, aby vám zbyl ten entuziasmus a ten elán, abyste prostě měli nějaký fandovství, aby jsme se viděli někde na koncertech. A ono je jedno, jestli na koncertě nebo v hospodě, ale hlavně nebuďte ty zaprděný typy, který sedí doma na té pohovce, popíjej pivo z petlahve z obchodňáku a čumějí na přiblblej seriál, jo. To je strašný, že říkám, co, chlapi, co z vás může být, budete tlousnout, plešadět a smrdět, to je jediný.